Tak bylo to asi klasické utkání se Sigmou, no, vyrovnaný zápas, první poločas tam bylo hodně soubojů, prostě hřiště, žádná extra velká šance, myslím, na obou stranách, druhý poločas se to trošku otevřelo a nám se podařilo střelit gól a vyhrát, no. Tak to bylo rychle hodnocení, prostě pro dotazy. Marku, ty říká gól je hezký, ne? Jako, nedáváš takové škaredé. To nevím, no, moc jich pravda nedávám, ale když už to trpím, tak celkem se to líbí, no. Pepa říkal Bucha, že byl střelo pro Rostříce 103krát trefil takhle stejně, ve tří střely to tak. No, je pravda, že v Rostříce jsem to trefil a hlavně jsem říkal včera na tréninku, mi to zapadlo úplně stejně jak ten gol, tak jsem rád, že jsem to přinesl do toho zápasu. Je. Asi často čeliš kariéře tomu, že trenéři chtějí od tebe víc gólů, vodu, je to tak, že ti to vyčítali třeba, že bys mohl mít víc. Tak hlavně mi ten vyčítá, že víc nestřílím, no asi je pravda, že bych mohl víckrát vystřelit do zápas. Marku, jestli to tobě dostalo ten balon a viděl, kde stojí ten gólman, nebo to prostě jeho vystřel na bránu? Já teďka nevím, jak to, kdo mi to tam dával do toho vápna ten balon, já jsem se otočil na svoji levou nohu a ani jsem se nedíval, kde stojí gólman, prostě jsem to zkoušel na zadní týč jenom trefit a naštěstí tam zapadlo. Už to viděl, že to bude gól, jak to letí, že jo? Že tam... Viděl jsem, jak to letí do brány a jak to tam zapadlo, no. Jsi takový typický levonohý, jakou máš pravačku? Poroslavní, ne? Pravačka je nic moc, ale snažím se na tom pracovat, protože v lize by měli být asi už obounozí hráči, takže snažím se na té pravačce pracovat a myslím si, že se zlepšila trošku. Dal s pravačkou gól? Pravačkou to si nepamatuju ani. Marku, byla tam taková nějaká větší motivace proti té Sigmě? Navrátil tam byl, chvátal, tuturál, kerbana, na střídačce. Nějaká větší motivace oproti jiným zápasu si myslím, že tam nebyla. Byl to klasický zápas, my jsme se soustředili na to, aby jsme to vyhráli, protože jsme věděli, že ze Sigmou to je vždycky vyrovnaný, je to jedné brance a naštěstí se nám to podařilo. Vlastně pokud jsem měl 6 zápasů bez porážky, tak cítíš, že by to zase v těch intencích, co bylo na podzim, že se vrátil do té formy? Jo, tak dostali jsme se na nějakou vlnu, na které chceme být a budeme se snažit to držet co nejdýl. Jak vidíš situaci s golmany, protože filmuje asi hodně chybí v té rozhrávce, je to pro vás teďka jiné? No, je to teďka složitý, no, ještě Frišt, když se dneska vlastně zranil, ale myslím, že Boža to zvládl úplně v klidu a myslím, že zastoupí oba dva, akorát musíme hledat dalšího golmana.